Ahoj, zdravím vás u 6. dílu, cvičím pro sebe, tohle je 6. díl, do kterého se jdeme společně pustit. Takže mě zapomeňte odebírat na Facebooku, na Instagramu, tady na YouTube a jdeme na 6. díl. Stopneme si na začátek podložky, do prostředka a půjdeme na zahřátí první kardio. Budeme sledge hokej, skočíme do strany, noha za nás a ruce ve směru jízdy. A skáčeme. Opakujeme. 50 opakování. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha a jedeme. Hop a hop. Skáčeme holky. Nepřestáváme, dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Co nejvíce odražíme od naší nohy a co nejvíc uskočíme do strany. Jedeme raz a dva a tři a čtyři. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Pořádně se zahříváme, ať prokrvíme všechny svaly a zapojíme všechny svaly v našem těle, pícháme nosem a pokračujeme. Nepřestáváme, píchá nás sice v boku nebo tak, ale vydržíme to. Léto je za dveřmi, jedeme. A hop, a hop, a hop, a raz, a dva. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Tak, dobrý. Druhé kardio, předkopávání, 50 opakování, jedeme. Hop, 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 hop. Hop, hop, dýcháme nosem, dýcháme do břicha, nezastavujeme. Jedeme, to zvládneme holky už jenom pár týdnů a budeme ve finále naší výzvy. Cvičíme pro sebe, neděláme to pro nikoho jiného, ale proto, abychom byli spokojení sami se sebou. Tak, odpočinem, vyklepeme nožky. Tak, další série. Přejdeme na všechny čtyři. Přejdeme do plenku, zatneme půlky, bříško vtáhneme a jdeme krok do strany, klik. A krok do druhé strany, klik. A úkrok na jednu stranu, klik, tohle už známe z Jillian. A úkrok na druhou stranu, klik. A opakujeme sobě, od sebe, klik. Držíme to břichem. Kdo nezvládne, může klidně přejít na dámské kliky. A jdeme do strany, klik a na druhou stranu. Snažíme se co nejvíc odtahovat ramena dolů od uší, lopatky táhneme do zadních kapes u kalhot, dýcháme nosem, dýcháme do břicha, bříško je pořád tažené dovnitř, je pořád aktivované, půlky k sobě a dýcháme, pokračujeme na jednu stranu, klik. A povolíme, uvolníme. Tak, sedneme si na zadeček, lehneme si. Jednu nohu strčíme nahoru a jdeme 15 opakování do mostu. A nazvedáváme. Pokaždý, když opakujeme cvik, zatlačíme patou do podložky. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Ruce jsou volně položené podél těla. Přitáhneme horní špičku k sobě, snažíme se mít proplé koleno. A nezvedáváme zadeček, co nejvíc to jde. Pokaždé zadeček dáme nahoru, stáhneme půlky k sobě, kdybychom tam měli 5 korun. A opakujeme. Vystřídáme druhá noha. Zatlačíme do patou do země a jedeme nahoru. A nahoru. A nahoru. Noha pořád směřuje kolmo k zemi, nepadá nám ani do strany, ani dopředu, ani dozadu. Vytahujeme se za patou co nejvíc ke stěně, dýcháme nosem, dýcháme do břicha. A provádíme 15 opakování. Holky, pojďte, nevzdávejte to. Jedeme dál, pokračujeme. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Nádech, výdech nosem. A povolíme. Tak, přijdeme na třetí cvik, kdy budeme zanožovat 15x jednu nohu dozadu. Chytneme se něčeho pevného, stojnou nohu pokrčíme. A druhou nohu jdeme dopředu a zatneme dozadu. Dopředu, dozadu. Pokaždé, když jdeme nohu dozadu, půlky stáhneme k sobě, kdybychom to měli nějakou minci. Dýcháme pravidelně, můžeme se lehce předklonit našem trupu dopředu, aby byl víc izolovaný pohyb v hlíždi. A zatínáme. Není to pouze houpání nohou, ale pořádně pokaždé, když zanožíme nohu, tak zmáčkneme půlky k sobě, co nejvíc to jde. A jedeme, hop. A hop, a hop, a hop.
Nezastavujeme, dýcháme nosem, dýcháme do břicha. A hop. A hop. A hop. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. 15 opakování na druhou nohu. A povolíme, proklepeme zadek. Tak a přejdeme na posilování na břicho, lehneme si na jeden bok, okrčíme nohy a zvedáme se jakoby šikmo k našemu boku. Tak jdeme 15 opakování, dýcháme nosem, jdeme zkracovačky na šikmý břišní svaly. A jdeme hop. Odlepujeme lopatku od země, nádech, výdech nosem. A jdeme na druhou stranu. Ruce za hlavu a jdeme zkracovačky. A hop. A hop. A hop. Odlepujeme i lopatky, obě lopatky od země. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. A jedeme zkracovačky. A hop. A hop. A hop. Nezadržujeme dech. Nádech, výdech nosem. Tak povolíme, uvolníme. Dáme nohy nahoru a jdeme hop. Nohy nahoru, zadeček odlepíme od země a hop. Nožky položíme mírně na podlahu, ale ne moc, aby byla aktivita spodních břišních svalů. Nohy nahoru vykopnout, hop a dolů. Pokud je to pro vás jednodušší, skřižte si nohy, kotníky, aby vám nohy nepadaly od sebe do strany. A jdeme 20 opakování nahoru a dolů. Nahoru a dolů, nahoru a dolů, nahoru a dolů. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha, nezadržujeme dech, nepřestáváme, ukončíme první sérii, dýcháme, dýcháme, pokračujeme ho, jedeme dál, nepřestáváme. A hop, budeme krásné do léta. A povolíme, vydechneme, odpočineme. Dáme si ruce nebo dlaně pod postrč a jedeme kolo. Tak, nožky nepokládáme úplně na zem. Bedra se nám neodlipují od podlahy. Snažíme se mít aktivitu břišní stěny. A povolíme, uvolníme. Nádech, výdech nosem, dýcháme do břicha. Stopneme si na začátek podložky do prostředka a půjdeme na zahřátí první kardio. Budeme sledž hokej, skočíme do strany, noha za nás a ruce ve směru jízdy. A skáčeme. Opakujeme. 50 opakování. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha a jedeme. Hop. A hop. Skáčeme, holky. Nepřestáváme, dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Co nejvíce odražíme od naší nohy a co nejvíc uskočíme do strany. Jedeme raz. A dva, a tři, a čtyři. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Pořádně se zahříváme, ať prokrvíme všechny svaly a zapojíme všechny svaly v našem těle. Dýcháme nosem a pokračujeme. Nepřestáváme, píchá nás sice v boku nebo tak, ale vydržíme to. Léto je za dveřmi, jedeme. A hop, a hop, a hop, a raz, a dva. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Tak, dobrý. Druhé kardio, předkopávání, 50 opakování. Jeden. Hop, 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 hop. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha, nezastavujeme. Jedeme, to zvládneme, holky, už jenom pár týdnů a budeme ve finále naší výzvy. Cvičíme pro sebe, cvičíme pro sebe, neděláme to pro nikoho jiného, ale proto, abychom byli spokojení sami se sebou. Tak, odpočinem, vyklepeme nožky. Tak, další série. Přejdeme na všechny čtyři. Přejdeme do plenku, zapneme půlky, bříško vtáhneme a jdeme krok do strany, klik. A krok do druhé strany, klik. A úkrok na jednu stranu, klik, tohle už známe z Jillian. A úkrok na druhou stranu, klik. A opakujeme. Sobě, od sebe, klik, držíme to břichem, kdo nezvládne, může klidně přijít na dámské kliky. A jdeme do strany, klik, a na druhou stranu.
Snažíme se co nejvíc odtahovat ramena dolů od uší. Lopatky táhneme do zadních kapes u kalhot. Dýcháme nosem. Dýcháme do břicha. Bříško je pořád tažené dovnitř, je pořád aktivované. Půlky k sobě. A dýcháme. Pokračujeme na jednu stranu. Klik. A povolíme, uvolníme. Tak, sedneme si zadeček, lehneme si, jednu nohu strčíme nahoru a jdeme 15 opakování do mostu. A nadzvedáváme. Pokaždý, když opakujeme cvik, zatlačíme patou do podložky, dýcháme nosem, dýcháme do břicha, to, co jsou volně položené podél těla. Přitáhneme horní špičku k sobě, snažíme se jít proklé koleno a nadzvedáváme zadeček, co nejvíc to jde. Pokaždé, když zadeček dáme nahoru, stáhneme půlky k sobě, jak kdybychom tam měli 5 korunu a opakujeme. Vystřídáme druhá noha. Zatlačíme do patou do země a jedu nahoru. A nahoru. A nahoru. Noha pořád směřuje kolmo k zemi, nepadá nám ani do strany, ani dopředu, ani dozadu. Vytahujeme se za patou co nejvíc ke stěně, dýcháme nosem, dýcháme do břicha a provádíme 15 opakování. Holky, pojďte, nevzdávejte to. Jedeme dál, pokračujeme. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Nádech, výdech nosem a povolíme. Tak, přijdeme na třetí cvik, kdy budeme zanožovat 15x jednu nohu dozadu. Chytneme se něčeho pevného, stojnou nohu pokrčíme a druhou nohu jdeme dopředu a zepneme dozadu. Dopředu, dozadu. Pokaždé už jdeme nohu dozadu. Půlky stáhneme k sobě, kdybychom tam měli nějakou minci. Dýcháme pravidelně, můžeme se lehce předklonit našem trupu dopředu, aby byl víc izolovaný pohyb v hýždi. A zatínáme. Není to pouze houpání nohou, ale pořádně pokaždé, když zanožíme nohu, tak zmáčkneme půlky k sobě, co nejvíc to jde. A jedeme. Hop. A hop. A hop. A hop. Nezastavujeme, dýcháme nosem, dýcháme do břicha. A hop. A hop. A hop. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. 15 opakování na druhou nohu. A povolíme, proklepeme zadek. Tak a přejdeme na posilování na břicho, lehneme si na jeden bok, pokrčíme nohy a zvedáme se jakoby šikmo k našemu boku. Tak jdeme 15 opakování, dýcháme nosem, jdeme zkracovačky na šikmý břišní sval. A jdeme hop. Odlepujeme lopatku od země, nádech, výdech nosem. A jdeme na druhou stranu. Ruce za hlavu a jdeme zkracovačky. A hop. A hop. A hop. Odlepujeme i lopatky, obě lopatky od země. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha a jedeme zkracovačky. A hop. A hop. A hop. Nezadržujeme dech, nádech, výdech nosem. Tak povolíme, uvolníme. Dáme nohy nahoru a jdeme hop. Nohy nahoru, zadeček odlepíme od země a hop. Nožky položíme mírně na podlahu, ale ne moc, aby byla aktivita spodních břišních svalů. Nohy nahoru vykopnout, hop a dolů. Pokud je pro vás jednodušší, střižte si nohy, kotníky, aby vám nohy nepadaly od sebe do strany. A jdeme 20 opakování nahoru a dolů. Nahoru a dolů, nahoru a dolů, nahoru a dolů. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha, nezadržujeme dech, nepřestáváme, už končíme první sérii, dýcháme, dýcháme, pokračujeme, holky, jedeme dál, nepřestáváme. A hop, budeme krásné do léta a povolíme, vydechneme, odpočineme. Dáme si ruce nebo dlaně pod kostrč a jedeme kolo. Tak, nožky nepokládáme úplně na zem. Bedra se nám neodlipují od podlahy. Snažíme se mít aktivitu břišní stěny. A povolíme, uvolníme. Nádech, výdech nosem, dýcháme do břicha.
Stopneme si na začátek podložky do prostředka a půjdeme na zahřátí první kardio. Budeme sledge hokej, skočíme do strany, noha za nás a ruce ve směru jízdy. A skáčeme. Opakujeme 50 opakování. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha a jedeme. Hop a hop. Skáčeme holky. Nepřestáváme, dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Co nejvíce odražíme od naší nohy a co nejvíc uskočíme do strany. Jedeme raz. A dva. A tři. A čtyři. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Pořádně se zahříváme, ať prokrvíme všechny svaly a zapojíme všechny svaly v našem těle. Dýcháme nosem. A pokračujeme. Nepřestáváme, píchá nás sice v boku nebo tak, ale vydržíme to. Léto je za dveřmi, jedeme. A hop. A hop. A hop. A raz. A dva. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Tak, dobrý. Druhé kardio, předkopávání, 50 opakování. Jedeme. Hop, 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 hop. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha, nezastavujeme. Jedeme, to zvládneme, holky, už jenom pár týdnů a budeme ve finále naší výzvy. Cvičíme pro sebe, neděláme to pro nikoho jiného, ale proto, abychom byli spokojeni sami se sebou. Tak, odpočinem, vyklepeme nožky. Tak, další série. Přejdeme na všechny čtyři. Přejdeme do plenku, zatneme půlky, bříško vtáhneme a jdeme krok do strany, klik. A krok do druhé strany, klik. A úkrok na jednu stranu, klik, tohle už známe z Jillian. A úkrok na druhou stranu, klik. A opakujeme sobě, od sebe, klik. Držíme to břichem, kdo nezvládne, může klidně přijít na dámské kliky. A jdeme do strany. Klik a na druhou stranu. Snažíme se co nejvíc odtahovat ramena dolů od uší. Lopatky táhneme do zadních kapes u kalhot. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Bříško je pořád vtažené dovnitř, je pořád aktivované. Půlky k sobě a dýcháme. Pokračujeme na jednu stranu. Klik a povolíme, uvolníme. Tak, sedneme si zadeček, lehneme si, jednu nohu strčíme nahoru a jdeme 15 opakování do mostu. A nadzvedáváme. Pokaždý, když opakujeme cvik, zatlačíme patou do podložky, dýcháme nosem, dýcháme do břicha, ruce jsou volně položené podél těla. Přitáhneme horní špičku k sobě, snažíme se jí proplést koleno a nadzvedáváme zadeček, co nejvíš to jde. Pokaždé, když zadeček dáme nahoru, stáhneme půlky k sobě, kdybychom tam měli 5 korunu a opakujeme. Vystřídáme druhá noha. Zatlačíme do patou do země a jedu nahoru. A nahoru. A nahoru. Noha pořád směřuje kolmo k zemi, nepadá nám ani do strany, ani dopředu, ani dozadu. Vytahujeme se za patou co nejvíc ke stěně. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha a provádíme 15 opakování. Holky, pojďte, nevzdávejte to. Jedeme dál, pokračujeme. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Nádech, výdech nosem. A povolíme. Tak, přijdeme na třetí cvik, kdy budeme zanožovat 15x jednu nohu dozadu. Chytneme se něčeho pevného, stojnou nohu pokrčíme a druhou nohu jdeme dopředu a zatneme dozadu. Dopředu, dozadu. Pokaždé, když jdeme nohou dozadu, půlky stáhneme k sobě, kdybychom to měli nějakou minci. Dýcháme pravidelně, můžeme se lehce předklonit našem trupu dopředu, aby byl víc izolovaný pohyb hlíždi. A zatínáme. Není to pouze houpání nohou, ale pořádně pokaždé, když zanožíme nohu, tak zmáčkneme půlky k sobě, co nejvíc to jde. A jedeme. Hop. A hop. A hop. A hop. Nezastavujeme, dýcháme nosem, dýcháme do břicha. A hop. A hop. A hop. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. 15 opakování na druhou nohu. A povolíme, proklepeme zadek.
Tak a přejdeme na posilování na břicho, lehneme si na jeden bok, pokrčíme nohy a zvedáme se jakoby šikmo k našemu boku. Tak, jdeme 15 opakování, dýcháme nosem, jdeme zkracovačky na šikmý břišní svaly. A jdeme hop. Odlepujeme lopatku od země, nádech, výdech nosem. A jdeme na druhou stranu. Ruce za hlavu a jdeme zkracovačky. A hop. A hop. A hop. Odlepujeme i lopatky, obě lopatky od země. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. A jedeme zkrasovačky. A hop. A hop. A hop. Nezadržujeme dech. Nádech, výdech nosem. Tak, povolíme, uvolníme. Dáme nohy nahoru. A jedeme hop. Nohy nahoru, zadeček odlepíme od země. A hop. Nožky položíme mírně nad podlahu, ale ne moc, aby byla aktivita spodních břišních svalů. Nohy nahoru vykopnout, hop. A dolů. Pokud je to pro vás jednodušší, střižte si nohy, kotníky, aby vám nohy nepadaly od sebe do strany. A jdeme 20 opakování. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Dýcháme nosem, dýcháme do břicha. Nezadržujeme dech, nepřestáváme. Už končíme první sérii. Dýcháme, dýcháme, pokračujeme ho, jedeme dál, nepřestáváme. A hop. Budeme krásné do léta. A povolíme, vydechneme, odpočineme. Dáme si ruce nebo dlaně pod postrč a jedeme kolo. Tak, nožky nepokládáme úplně na zem. Bedra se nám neodlepují od podlahy. Snažíme se mít aktivitu břišní stěny. A povolíme, uvolníme. Nádech, výdech nosem, dýcháme do břicha. A na závěr se krásně protáhneme, půjdeme do kobry, do pozice dítěte a opět do kobry. Pozice dítěte, protáhneme záda, protáhneme břicho. Úplně uvolníme, ramena tlačíme dolů od uší a dítě. A kobra. Tak, pomalinku přijdeme do střechy a do stoje. Až se doprotáhněte, mějte se krásně, ahoj.